Takže ahojte, moje zlatíčka, vítáme vás opět u dalšího, u nějaký této jednorázovky. A dneska tady máme Titan Quest, což je de facto hack and slash RPG pro fanoušky Diabla, Torchlightu, možná i Grim Dawnu. Vám tato hra určitě nebude cizí. Je to vlastně de facto mlátička, je to RPG hra samozřejmě z mlátička s RPG prvkama a odehrává se v mytologické době, kde procházíte mytologickým Řeckem, Egyptem a Orientem a možná i Hadou říší a pozdí Atlantidou a severní Evropou. No a dneska na to nejsem sám, dámy a pánové. Tady máme, mám s sebou posilu. Druhý baron Daniel. Ano, zatleskejme mu, že tady dneska s námi je na jednu rázovku. No a Daniel toto hraje poprvé, nebo poprvé, ne? Myslím, že kdy jsme to hráli, ve čtvrtek? Včera. Ve čtvrtek jsme to hráli, ne? Abych řekl, že včera, no jo, ve čtvrtek možná, no. No, takže toto hraje, on to hraje teprve po druhé, dámy a páni. A já, musíš říct tvoje pocity, jak se ti to zatím líbí na kameru. To velice zajímavá hra, ačkoliv nechápu vždycky, co mě one-shotne, ale myslím, že tato hra má budoucnost. No, má víc než budoucnost. Dámy a pánové, hrajeme Anniversary edici, což je jakože v uvozovkách. Super. Já potřebuju ten mana potion. A co vem? Co to je? Tohle je vlastně de facto v uvozovkách remasterovaná verze. Co je z roku 2016, původní hra vyšla hra 2006, myslím, 2007. Takže tady máte, takže máte už podporu 16:9 Full HD rozlišení. Možná nějaké bugfixy, co já vím. A samozřejmě i více kontentu, který přibyl postupně. Poslední přibyla Atlantida, což je takové menší DLCčko. A samozřejmě to přidal i Ragnarok, který se odehrává v severní Evropě. Daniel bohužel nemá Atlantidu ani Ragnarok, takže si užijeme zatím jenom základní hru, kde se dostaneme do Hádovy vříše. A jestli se mu bude líbit, tak si, ty vole, fakt se tady respawnovali. Tak si možná koupí ten Ragnarok nebo tu Atlantidu. No, uvidíme, no, časem. No, časem. Tak, a dámy a pánové, Daniel hraje za Necromancera. Ještě dneska, teď jsme dostali 8. úrovně. Já tady hraju, vole, za pana mistra snů, nebo kde si cosi. A míchám to z Rogue Mastery. Takže moje klasa je Dream Killer. A Danieli, ty hraješ za Necromancera. Jo, hraješ mám 100. No, a jako máš klasu? Mák. Ne. Dáš Cčko a pod svým jménem v tom okýnku uvidíš oranžově klasu. Cčko, jo. Na Cčku se mi nic neotvírá. Inventář, ne? Jo, inventář. Jo. Co je to za název tady to? Co tam máš napsané? Teurgist. Jo. Vidím to. Teurgist je Teurgista. Hele, popravdě taky nevím, co to přesně znamená, Teurgista. Ale ahoj, Spartani. Nebo co to je? No, co jsi říkal? Jo, to je spartský tábor. No, vesnica. Ahoj. Tak. No, jdeme to schutí prodat. To je hnusný. Hele, on prodává svitky. Leeds and Spears. To zní jak Bruce Lee, ty vole. No, ve slevě, zvyše. Tak, samozřejmě, je to na stejné bázi jako Diablo prostě. Chodíte, mlátíte, levelíte se, prodáváte věci a získáváte lepší toto všecko. Ale samozřejmě je tady jako více vymožeností než v Diablu. Například třeba systém relik, nebo systém těch celkově těch mistrovství, že to můžete takhle míchat halabala. Tak, a my jdeme nejdřív sem, tady je totiž side quest. A je. Ty vole!
Jsou tady ty vole, dámy a páni, jsou tady Arachnos. Ron Weasley by se bál, až za ušima. Ty vole. No, že jich tady je. Že jich tady je, ty vole. Veteran, z veteran soldát, to víš, jo, ty vole. Dechni. Na ně nefunguje fear, koukám. No, a myslím, že jsou asi vyšší levely, podle mě. Dámy a páni, je nutno taky podotknout, že remasterovaná verze taky obsahuje lepší multiplayer už, že nemusíte už to dávat přes lagu nebo taky plný krávoviny. Kdysi ještě v roce 2006 to spadkilo na, jak se to jmenovalo, ne Game Ranger, ale, no Game Ranger taky jste mohli, ale jmenovalo se to Game Spy, myslím, že to je tak staré, to je hrozně stará aplikace, nebo možná i dokonce i síť. To nenávidím Game Spy, to bylo zasekaný, ty vole, pomalu se na to nešlo ani přihlásit. No, a to je basic Game Spy. Vy, kdo si pamatuje, tak jste veteráni. Protože to je už starý jak Jeruzalém. Naštěstí... Hele, no. Nemáš náhodou nějakou stavku, nesebral jsi? Nemám, mám jenom... Smaze! Aha. No, dám jo, a tady je nějaká driáda, kde si, nebo kde si, co si, ne, to je nymfa. Nymfomanka. Jdem do jeskyně. Já tady budou volet ty minibosové vlastně, ty pavoučí. Oni některý ty minibosové na tebe hází, ale pavučiny. Vem si to. Jo, Essence of Valors, no. Valorov a Achilles, no. To Achilles? To ani nevím, co je, ty vole. Já vím, kde je Achilles, ale nevím, ne, co je já, to za já nevím, co to je za esenci. Nějak jsem přemýšlel nad hrou Smite the Battleground of the Gods. Mohla být prdel. Ano, dám já. Ale to si... Ne, počkej! Ne, to jsem chtěl já! Aha. Tak já ti ho vyhodím. No. Co to bylo? Essence of Artemis Bowstring. To je na Luky, vole, to potom poskládám a nechám si to. Chceš to teda? No, já to budu skládat. No, tady pan Daniel říkal něco o Smiteu. Smite mě teda fakt neláká, to si může nechat pro se... To si může nechat na jednu rázovku, jestli chce. Mu to tady... No. Koukal jsi na tu hru, jak vypadá? No, vím, jak vypadá. Bohužel mě tohleto, mě ten nebaví. Ty vole! Hele, relika vypadla. Nějaký sáček, vole. Vidíš? Je tady něco lepšího, ty tady. Vole. Vidíš? Armor, strength, mana. No, to má lepší atribut, to moje zase, no. Vezmi si zase ten sáček už. Nechceš rukavice, který má armor 16? Já se potom najdu lepší. Já se musím podívat ještě, co mám, ty vole. De facto. Možná tady nevím i zelený, vole, zelený armor, hele. Možná. Vem si ten health potion. Já přemýšlím, co je to tady to. 4 armor a inteligence, to potřebuju. Ty krávo. Taky potřebuju, tady jsou věci na mě, ty vole. Hodně věcí. Ty vole. Ty vole, tak to... Tak pojď. Nevzal jsi ty bílý věci, že ne? Ne, ono to má fakt lepší atributy i. Prej, máme věci na mě. Jsme u Vietnamců, vole. To je debilní, já mám strength 67 a ono to chce strength 68. Cože to chce? No, strength, nebo strength, jak se to jmenuje, strength. No, tak já mám 67 a ono to chce 68, ty vole. Ono to chce sílu 68, jo. Kdyby to chtělo sílu 69. Ty vole. No. Jdu tam, no. Mě zožrali zaživa, ty vole.
Na mě, mě taky, ty vole. Na mě se svrhli a slupli mě jak malinu, ty vole, normálně. Ahoj, už tam jdu. Ty krávo. Nějaký minibosové tohle, ne? Říkal jsem, že tam budou minibosové, já si sebeu ten hrob. Jsou ještě tady jsem myslím, že tři, ano. Ne, ty mrtko! Ty vole, už abych měl vole, tu anomálii, nebo co to je. Hele, sáček, ten je tvůj. Už abych měl tu anomálii, nebo co to je. Ne, já mám, jako summon mám, ne, tady jsou ještě další, ty vole. Ty vole, tady jsou rezavý meče, ty nechci. Aha! Rezavý meče? Ty vole. Ty vole, kámo, ale to, to je tak otravný, vole, ten, ta pavučina. Jo, ty nemůžeš totiž ani utíkat, vole, potom. Ty ve, co se moucha, vole, abych se, vole, pletl do pavučin, vole. Jak tam ještě slyším, jak tam bojuješ? O, už ne, už jsem dobojoval, ty vole. To nejde utíct. O, ale aspoň, hej, projde aspoň ty věci už, když už jsi tady. Jo, a my jsme to nedokončili, ten dungeon, že jo? My tam můžeme zase zpátky. Aktivuj Sauru potom. Že dámy a pánové, vidíte to tady, kolika to už je to moje, to je smrt. Už je to třetí smrt. Ale abych ty, ale ještě jdeme, vždy to, pojď. A zapni auru, to je hoto. No, to je přesně ono. Teď to zase vypnu, ty vole. Jaj. Já si proházen spalím. Ježi, co to je, zombík? No, zombák, vole. Smradlavej důchodce, vole, doslova. Ježiš, je tady frostliš. Ale by, ty jsi to dal do stormu, že jo, vole, ten druhý mistrovství. No. Jo, tak hala, asi to udržuje, vole, troši, více do toho soulu, protože je, až budeš mít ličovat, tak teď to bude hrát za nás, vole. Jo, to jo, no, nejdřív lič a pak teprve asi budu expit blesky. No. Jako tady se musíte hodně rozhovat, no, vy tady máte jenom de facto tři body, no. A vole, máš tři body a teď se starej, vole, hele, úň. Je, jdu na koni. Ty vole. Jo. Ale jo! A? Tyva, ty se na nás letěli. Ty jsem fírnul. Ty vole, aaa, kolik jich je? To se nemyslíte vážně, ty vole. Těch je, ty vole, level jak ducho... Up. Co? Jo, level up. Zombíci toho vydržej hodně, ty. No jsou to zombáci, co chceš. Ty toho mají vydržet hodně. Ty vole, těch tady bylo jak důchodců na slevy, ty ve v Kaufandu. Já mám level up. Jo. Já si potom budu asi musel na jiný mistrovství. Ty vole, já vím. Lovectví. To by potom šlo asi. Ty zmrdi. Ty kráso. Jak popa... Jo, tady jsme udělali bowling, dámy a pánové, prvotřídní, jak jste viděli. Ještě další uděláme, pojď. Bude strike. Nebude strike, to je jedno. Tak, další kuželky. Ty vole, ty toho vydržej. A ah, mor! Uf. Bacha na ty hrobky, jo, až je budu otevírat. A tady klikla! Jenom když klikne, jo. Jo, a hašašín. Po čem střílíš? Tady byl nemrtvej. Aha. Hele, jenom když kliknou ty hrobky, jo. Jenom když kliknou. Kliknout a utíkat od toho. No. Nic. Nic.
Nějaká píčovina. Nazdá, Roši, ty vole, těch tady zase, já to píši! Batmani! A Manu! Batmani tady by... Mě uspali! Už mám. Ty vole, miniboss! Bacha na něj, vole, tady miniboss! Po mě usí! Po mě uspává! Bacha na něj, ten je těžkej, ty vole. Zas! To je sráč. Já vám probouzí ty mrtví zpátky k životu, ty vole. No tak to je dobrý, to je dobrá sračka. Ty králo. Kámo, musíš mi pomoct, toto nedám. Já tady jsem obležený zombíkama, se tady sotva s nima vybiju, ty vole, oni furt vstávají ze země. Hele, já ti poradím, nepoužívej ten life leech, ten stejně ti k hovnu, vole, teď. Okay. Ten lifesteal teda. Ty z nich ten život vysát nemůžeš. Už je skoro po něm. Všechno je to boží. Vyšla z něj, vypadla z něj tato, vole. Pupíky! Jaký pupíky? Vedle mě, vole, já mám málo. Jo, zombíky, já jsem měl, že jsme pupíky, vole. A vystrala se z něj formule, vole. Class of Energy, ty vole, to má dobrý atributy, dej to sem. Poison Rest, ty vole, to má taky dobrý atribut. Tak já si teda vezmu. No, tohle je horší, no, to si ne. Tak já si teda vezmu tu formuli 1, vole. Ty vole, ale že ten byl, co, vole? Ten byl, no, já jsem na něj kástil jak hodinu. Hele, trny, pojď. Jo. Trny v prdeli. Kentaur! Pojď ty, děvko. Cože, jak je Minotaurus? Ne, Kentaur. Já už se lek, že Minotaurus. Minotaurus tam bude taky pozdějíc. Ty vole. Ale to bude v tém labirintu. Ty vole, čum! Seber si to! Necromancer, stav to! Uhni, vole! Co tady rušíš, vole? Tak co, kámo, našel jsi něco... Ty vole, 26 až 32 vitality damage. Má to i rychlej cast. Mm-hmm. Má to Frostburn damage, což znamená... Frostburn, takhle teda, asi jako led. Frostburn. Vitality damage, 9%, 6 až 48 life leech over 30 sekund. A víš, co jsi našel? Našel jsi, vole, zbraň ze setu. Jo. No, to znamená, vole, že můžeš mít plný nekromancerský set. Hezky. Ale musíš to najít. Aha. No, to je ta blbá stránka, no. Ale když to pozbírá všecko najednou a můžeš to všecko na sebe nosit najednou, tak budeš mít jakože úplnej, nějaký úplně našláplej bonus z toho, vole. To je krásný. Jestli se podíváš na tu hůl, tak vidíš tam, že ti tam ještě zbývá nějaký předměty. Sdílela, no. Cože? Nějaký Necromancer's habiliment. A má pod tím 2, 4, 5 předmětů, z kterého je to asi složení. No. Tak vidíš. Tak co? Našel si konečně něco hustýho, viď? No, konečně. Ty vole, zatímco já tady jsem ještě takový žebrák, vole. Dámy a páni, já jsem mu dal i tu, vole, i tu hůčku, vole. Já vím, to si vím. Já jsem mu dal i tu modrou hůčku, která se nehodí ani jednomu z nás, protože, vole, měla blbý atributy. A ta byla taky modrá, mimochodem, jo. Byla taky modrá. Já tady chodím jak žebrák, vole, ještě ve žlutým, vole. Já bych měl víc ty poušny na Manu, ty vole, tak to bylo lepší. Ty vole, to je hodně overpower, tvoje to, co sebral. Dobré, aspoň jsme si, vole, udělali, vole, tento, vole, vysavač. Jak jste mohli vidět v akci. Další vysavač, ušt.
Já tomu říkám všelijak. Tsunami, vole, povodně, vysavač, všelijak. Co mě rozsekal na začátku, jak nás zkousal ty harpie. Jo, tyhle ty nám dali, no. Uhní. Uhní. Hele, experience. Ty vole. To je celý ptačí hnízdo. To je celý ptačí. Až se mi to seká. Tak to je hustý. No nebuď sračka, ty vole, doježdí, ne? Já nemám manu, víš, na bojování vůbec. No tak pojď sem. Experience. Ty vole, hej, tady. Oh! Ježišmarja! Tady máš hnízdo teprv. Já nemám manu. Já ji taky nemám. Já musím jenom to základním, vole. Na, počkej. Já jsem debil. Na, tady máš, vole, užij si to. Jo, dík. Ty to potřebuješ víc než já. Dobře, už mám plno. Ty vole. No já už taky mám plný inventář, no. A já tohle už sebírám. Cože? Že mám ty drobný věci, ty prstinky mám zatím dobrý, že zatím co jsem je našel, jak měl blbý atributy je. Aha, dobrý. Vysavač, no. Na ty vrany je to úplně nejlepší, ty vole, to jich prostě sfoukne, ty vole. To je úplná pecka. Megara. Jo, tak to není Megara, teda tak to není, vole, tyto, jak jsem to říkal. Megara. No. No, to radši neříkej, ty vole. Jak jsem to říkal, vole. Já mě na ní nešlo nakliknout nějak. Hej, jak jsem říkal ten název, vole, toho dalšího města. Nevím. Mykény, vole. Tak to není Mykény, vole, já se to něčím pletu, vole, to byly Megara, vole. Takový vysavač. To jsem, asi vím, proč to jsem dal záměrně, ty vole. No to je náhodný. Ty vole, ještěrky. To něco jako nagové, ty vole. Ještěrky, vole. A ty pazvuky, který vydávají. Jsme ve vovku, jo. To jsou ještěrky, vole. A ty pazvuky, který vydávají. To je jak když, vole, šlápneš na myš, vole. Já už jsem zase plnej, ty vole, jak debil. Manu potřebuju. Cože potřebuješ? Tak už nic. Já potřebuji elíky s manou, víš. Tady, vole, máš, jak se tomu říká, vole, škeblu. To je mi k hovnu, že tam není, ty pičo. Hej, tady vole nemá nikdo, máš občas šanci ti vypadne, vole, nějaký dobrý palcát, vole. Co to bylo, něco zeleného? Něco zeleného, no, on se na to podívá. Já jsem to sotva, tyhle zobrazy, už to měl v pařátách, ty vole. Borhide. Cože? Ne, zelený meč, Gladius, no, 16 až 18 damage tady. Tak to už potom prodat. Tak to prodej, já ho nechci. Nechci prstínek? Ty vole, já jich mám jak nasráno. Tenhle má energii. No jako zase jo, no hele, dobře. Jako Gladius, vole, to je sice hustárna a všechno, ale ty vole. Nechceš jel v pouštny, vole. Já jich mám asi 40. Ne, nechci. Já jich mám 40, už pomalu. Tak jich budu brát, no. Podívej, ještě jsem doprava, se podívám, co tady všechno je. Ale nic není. A dobrý, vítejte na poušti, teda na poušti, na pobřeží. Do pouště se potom ještě podívej později, co vole. Rozehnal. Cože? Jak jsem je rozehnal teďka. No, jak stádo ovcí. Ty vás si fakt musím potom pozít lepší kopí, vole, to je pen na píču. Tohle dělá, ty vole. Normálně ty, kdybyš štěpal komár, to by to udělalo větší poškození, ty vole. Nemrtvý! Co to je? Awaken Captain, jo, nemrtvý zase. Bonepile. Ty vole, za chvilku mám 100 000, ty vole. Želvy! Co to je za želvu?
Želvy ninja! Další! Kamo, oni flušou! Oni flušou! Já jsem je odehnal. Ty vole, to dává damage! Zabij ty šamany! Nemůžu, oni... po mě jdou ty malý. Oni dávaj boost! Jak se na chvíli zaseknul, ty vole. Ty vole, skurvenej. Dechni! Jo, vody healuje! Ty vole, šamani, skurvený. Tak tohle bylo něco, ty vole. Tak od teďka mám, vole... Já bych ještě došel pár těch dungeonů a pak bych to asi ukončil, už to bude dlouhý video. Jde do města, ukončíme to. Tyve, jakou mají výdrž, to jsou takový parchanti. Želvy ninja. Na ní nefunguje fear z nějakého důvodu. Na ní nefunguje, vole, first encounter assault unit, vole. Ty vole, já 90 životů, ono mě to kusne, já umřu. Já tě to... jsem měl kam utíct. Já tě... kde vůbec seš, ty vole? Ty vole, já, ale jo, tady, je stu, tady byla studna, tak já musím projít přes to obsazený pobřeží zase, no to mi je jedno. Ne, tak otevři si portál a spavni se na mě. Oh fucking yeah. Co je? Lich jde na scénu. Hurá. Proč jí takhle brzo, jo? Já myslím, že je na 16. Ne, já ho mám na 10. To dobrý. Dámy a páni, teď se podíváte aspoň na krále ličů, na Ner'zhula. Za Ner'zhula, počkej, na čem ho budu vyvolávat, tak na trojce. Dej si ho někam, vole, abys potom, vole, nemusel to mať, aby si to neplet s těma aktivníma klávesama. Okej, okay, tak já si to dám na empty slot tady někam do strany, že na to jenom kliknu myší. Mám nějaký spell Dark Covenant. Ty pičo, co to bylo? To bych neskoušel. Jo, to je nějaký boost? Aktivní. To není boost. Víš proč? Teď se udělal svoje zdraví, vole, kolik ti to ubralo. Aha, stovku. To je vlastně, že obětuješ život za manu. A to je dobrý, ty vole, zdrhnu, zmáčknu to. Jo, ale musí se vylečit ještě do toho. Tak ukaž toho liče, vole. Vole, co to je? No to je Lich. For the Lich King. No tak uvidíme, jak se osvědčí, vole. Já furt říkám, že jo, bude... Jo, no, teď by ty nemrtví na nás neutočili, díky tomu. Ty celý jsem takovou kůž zemřel, vole. Ty vole, co to dělá ten Lich? Ty vole, on to všechno vraždí za nás. Říkám, že to bude za nás hrát. Ty mám to na ránu všechno kropí, já ani nemusím ať, já můžu jenom chodit vedle tebe, ty vole. No to něco, ty vole, já do ní musím nakropit 3, vole. Želvej ninja! Liči, pracuj! On do nich nekástí! Už kástí! Ale koukám, že i na nich je krátkej, vole. Na želvy, jo. A však, vole, se koukám nějaký má armor, ty vole. Ty vole! Víš, co je dobrý, ty mi dáváš manu i za mě, vole. Aha. Zkuste ještě jednou. A čím jako? No ten Dark Covenant. Okej, okay, tak já ho nemám teďka aktivní, že jo? Ne, zase ho pusť. No, nejde, on se přebíjí. Jo, takhle, jak dlouho? 80 sekund. Ty píčo. Ale dá to dost many zase, že jo? Já jsem, protože mě to dává taky, vole, že jo, nebo jsem si to... Víš, co je teď otázka, ale jestli mi to ubírá on taky, je ten, vole. Ten Lich je fírnu, kámo. On sam od sebe. Jo, všechny fírnu. Teď si viděl, jak od nás odběhli. Já jsem třeba si to vůbec nevšiml. Dechni. Tak mi... Hele, spír! Hurá! Táhni do prdele. Tak ty frink nepotřebuji. Kurva, to nemůžu. Spír! Cože? On za mě a sám i otevírá truhly. To otevíráš sám, vole.
Cože, mi to se buglo? Viděl jsi to? Jo, no. Ty vole, to odletělo kosmu. Ty krávo. Tady už je mi... Ne! Další šaman. Zabij ho, ličí. Ličí do piči. Ty vole, jak to z něj vysál tím zeleným, what the fuck? Tím zeleným. Podívej se, jak ho zahnal do moře? Lol. Co dělá on, jo? On fíruje, no, nějakou chvíli i ten lič. Tady už bude Megara. Jenom tady spojím ty dvě reliky. Tak, máme. No. Ty do ní všechny ty reliky uložím. Ty krávo, no to bylo. Takže dámy a páni, tady bych to asi ukončil, doufám, že se vám video líbilo. Popřípadně zanechte nějaký krásný komentíček o tom, jak to neumíme hrát. A komentář ještě o tom, že sakujeme dick. Samozřejmě to si dělám srandíky. Doufám, že se vám video líbilo. Já toto budu potom muset editnout, potom pozdějc. A tohle byla taková jednorázovka, jestli byste s tou chtěli ještě jedno videjko, po případě dvě, tak ať tam bude aspoň tři komentáříčky. A Danieli, ne, že tam dáš ty komentáříčky ty. No a my se s vámi loučíme a uvidíme se zase, myslím, že u Minecraftu zase příště, že ano. Jo. No, tak příště zase bude Minecraft a možná to vyjde ještě předtím. Možná to vyjde ještě před tím, vole. To se tam pojestnatil, ty vole. Možná... Co chci říct, ty vole? Že možná to vyjde... už ještě po dalším dílu Minecraftu. Takže... Jo, asi tak. Takže uvidíme. Tak dámy a pánové, my se s vámi loučíme. Zdraví vás, staročeští baroni a ahoj da. Ahoj.